Dobrý večer, vážení diváci televize Barandov. Dnes musíme rychle. Dnes toho máme hodně, tedy dnes večer. Přijde Miroslav Kalousek, přijde Andor Šándor do pořadu týden podle a pak bude ještě arena a na zprávy máme jenom pár minut. Tak to nejdůležitější. Kauza Hamáček, to je zpráva číslo jedna. Pomalu a jistě začíná bobtnat. Jan Hamáček, abych to tak zrekapituloval, se svojí verzí, že plánovaná cesta do Moskvy a plánovaný nákup milionu kusů vakcíny Sputnik, organizování samitu Biden-Putin, snídaně s předsedou šéfem státní dumy, jedním z nejmocnějších mužů světa. <laughs> Vystavená povolení k přeletu letadla nad jednotlivými státy, které by letadlo míjelo nebo nad kterými by letělo a vstoupilo do jejich vzdušného prostoru. Tohle všechno prý byla kamufláž, aby tím zakryl touhletou monstrózní akcí prostý přílet českého velislance v Moskvě do Prahy. Tak z touhle verzí už v podstatě zůstává úplně sám. Protože včera mimochodem zasedal senátní výbor, a senátní výbor, který se tím zabýval, senátní výbor pro bezpečnost a vypovídal tam šéf vojenského zpravodajství Beroun. Co tam vypovídal, to já samozřejmě vědět nemůžu. Ani ti účastníci toho jednání senátního výboru to říci nemohli. Ale senátor Láska, který mohl schrnout, schrnout to, co se tam dělo, tak dospěl k názoru, že Jan Hamáček kecá, že žádná kamufláž se nekonala, že tam opravdu letět chtěl a to v době, kdy věděl o ruském pozadí toho útoku ve Vrběticích. A ty otázky, které pokládám každý den, jsou znova na stole. Co tam chtěl dělat? Co tam opravdu chtěl dělat? Jestli to vymyslel sám? Co chtěl Rusům nabídnout za to, že budeme pořádat ten summit Biden-Putin? A jak chtěl potom postupovat v kauze Vrbětice, když věděl, jak to je, a byl přesvědčen o tom, že budeme vypovídat ruské velvyslance? Jak chtěl postupovat, když by získal ten Sputnik a právo pořádat ten uh, summit Biden-Putin? Já myslím, že ty odpovědi na tyhle ty jednoduché otázky nikdy nedostaneme, protože je dostat nemůžeme. Každopádně ta kauza bude dál bobtnat a já vám slibuji, že každý den ty novinky vám řeknu. A už před několika týdny jsem říkal, že tenhle ten typ kauz takhle bobtná, aby potom neslavně skončil, tedy pro toho aktéra té kauzy. V tomto případě pro Jana Hamáčka. A v této kauze se médiím ozval syn jednoho ze zavražděných. Pan Havránek. Doktor Havránek je syn jednoho z těch chlapů, kteří tam šli do práce a už se nikdy domů nevrátili. To je jeho syn a ten se ozval a řekl, podívejte se, mně se nelíbí, jak se prezident republiky vyjadřuje. Zůstal tam můj táta. Těch pět Těch pět vyšetřovacích verzí, nebo co si to vyprávěli, je úplná pitomost. Mně se to dotýká. A pan prezident uh, trpí nedostatkem empatie. Na tomu uh, je, mluvčí Pražského hradu Jiří Ovčáček vzkázal, že panu prezidentovi křivdí. No, v téhle věci bych řekl teda, že nekřivdí, ale to možná už do toho pořadu nepatří, protože to už je můj soud. Tady mají být fakta. A teď věc, za kterou jsem se včera styděl. Já to jenom z rekapitulu, nebudu to hodnotit. Hodnotit to budu pořadu týden podle. Včera Europarlament zasedal a na pořadu jednání měl jeden jediný bod. A ten bod se bohužel jmenoval Andrej Babiš. Jo. A projednávali ten střed zájmu, jo. Ten, ten principiální střed zájmu, že Andrej Babiš je konečným příjemcem benefitů ze svěřenského fondu, kam vložil firmy, který dřív vlastnil a je současně předsedou vlády, to znamená, má nepopiratelný vliv na to, jak se evropské fondy mohou nebo budou rozdělovat. A tenhle ten principiální střed zájmu je pro Evropskou komisi nepřekonatelná věc. Česká republika se brání tím, že Evropská komise nemá co vykládat české zákony a tak, ale Evropská komise má své předpisy a hlavně, když se jedná o solidární peníze, tak hájí zájmy daňových poplatníků celé Evropské unie. Takhle jednoduché to je ten princip. Rozumíte? Státy z celé Evropské unie posílej, posílají každý rok obrovské sumy do centrály, do Bruselu, do sídla Evropské unie. A ta si stanovuje priority, různé priority, a rozděluje tyto peníze pomocí těch eurofondů do celé Evropské unie. Ten princip solidarity je zřejmý. Ty státy, které potřebují více pomoc, mají s něčím problém, dostávají více peněz, než do té společné pokladny odvádějí. A ty bohaté státy, které dříve čerpaly, <laughs> dříve čerpali více, než odváděli, zase v tuto chvíli odvádějí daleko více, než čerpají. To je ten princip té solidarity. A z tohoto pohledu ta Evropská komise ty peníze považuje za společné, za společné peníze všech členů Evropské unie a stanovuje pravidla. A je, je, jedním z těch pravidel je nepřekonatelná věc, která se jmenuje konflikt zájmu. Tak Andrej Babiš podle Evropské komise v konfliktu zájmu je ohrožuje čerpání peněz pro ty své firmy, které jsou v tom svěřenském fondu. To je zřetelné. A současně teda ta kauza zase bobtná. Ono to může dospět do toho, že Evropská komise může pozastavit nebo stížit čerpání peněz i pro další a další a další podnikatele, což by bylo strašlivě nespravedlivé vůči naší zemi a vůči těm podnikatelům, kteří budou v té konkurenční nevýhodě oproti ostatním. A ten europarlament včera to bylo prostě neradostné dívání se na televizi. Oni komolili jméno Andreje Babiše a hovořili o nás jako o té republice, kde se dějou věci, které by se v civilizované Evropě stát nemohly. A já jsem se jako styděl. Tak a teď už jenom velmi krátce. Vývoj epidemie, to je další věc, kterou vám tady chci říci. Včera bylo pozitivně testováno 770 lidí, což ve všední den je nejnižší číslo od září, takže se opravdu potvrzuje rozvolnění, nerozvolnění, že epidemie ustupuje, což je prostě skvělá zpráva. Počet testovaných je poměrně vysoký, takřka 20 tisíc a necelých tisíc lidí bylo pozitivně testováno. To číslo té pozitivity, tedy toho poměru, je hluboko pod 5%, což je prostě velmi nadějné. Počet lidí v nemocnicích nadále klesá, 1141 hospitalizovaných, což je pořád 1141 lidí, kterým je velmi zle tak, že musí být v nemocnici, ale byly doby, kdy to bylo 9 9000 nebo se blížilo k 10 Počet lidí, na jednotkách intenzivní péče 213 byly doby před 6 týdny, kdy bylo desetinásobně vyšší. Počet lidí, kteří zemřeli 29 967, za včerejšek zemřelo opět přes 20 lidí a samozřejmě, že té 30 tisícové smutné, té nejsmutnější hranice v nejbližších dnech, bohužel dosáhneme. To bylo to nejdůležitější, co jsem vám chtěl říci z událostí dnešního dne. A teď pojďme za Miroslavem Kalouskem.